Ahoj, Natur Brothers vás vítá u dalšího videa. V dnešním videu půjdeme na chatu Sedlovku a pokusíme se najít nějaké houby. Tak, snad nějaké najdeme. Tak doufáme, že budeme mít úspěch a jdeme vyrazit na cestu. Po cestě jsme našli holubinku trávozelenou. Tak uvidíme, jestli ještě něco najdem. Houby, které jsme tady u cesty našli, si dáme do tašky. A zkusíme se tady podívat po lese, jestli tady nebudou další. Takže jdeme a je tady růžovka masák. Je to dobrá? No. Našli jsme další holubinky, trošku si je očistíme. Vezmeme do tašky. Zatím to vypadá, že tu nějaké budou. Růžovku si uřežeme, dáme tady štěmáka tady a dáme do tašky. A hned vedle je malá růžovka. Opět růžovka. Tak. Je trochu červivá, tak je prořená, zkusíme ji proříznout. Zkusíme dělat stopku. Bude to použitelné. Aspoň ten klobouček. Našli jsme hřib modrák. Hned vedle další růžovky neboli masáky. Teď si je uřežeme. Našli jsme další malý hříbek. Uřízneme. Pěkný. Trochu okousaný, ale dobře. Vložíme do tašky. Tady jsme našli další modrák. Ještě jsme tady našli obrovskou růžovku. A my pokračujeme dál, ať dojdeme na tu Sedlovku. Po cestě jsme našli lavičku a tady poobědváme. Na domácí chleba si dáme tofu. Tak jdeme ochutnat. To je výborné. Je to fakt dobré. Jsme u stupu nad Bílou Opavou a my teď půjdeme nahoru na naučnou stezku Muzeum Whiteweb. Vstoupili jsme na naučnou stezku Muzeum Whiteweb. Přejdeme potok a pokračujeme po Muzeum Whiteweb. Tak jdeme. Tak pokračujeme. Co? Tady jsou další masáky. Tak.
Tak je vem. To jsem fakt ještě neviděl. Tak si je uřízneme a dáme do tašky. A tady uřízneme ještě jednu. A pokračujeme dál. Blížíme se k cestě a tu přejdeme. Tak pokračujeme po naučné trase. U cesty jsme našli trochu borůvek. Já mám takové trochu borůvčí. No. U cesty jsme našli takovéhle první malé praváky, takže si jedeme uříznout. Není vůbec černivý, tak je to dobré. Krásný. Zdravý. Druhý. Taky je dobrý. Krásná noha. Našli jsme něco dobrého na žaludek a je to hořčák. A my si ho vezmeme. Uřežeme ho. Tak. A dáme dovnitř. Našli jsme tady krásného většího praváka. Takže konečně jsme našli většího praváka, tak si ho uřežeme. A je úplně... Není vůbec prožraný, takže je to zdravý, krásný. Je to dobrý úlovek. Tak ho dáme dovnitř. Krása. Vedle cesty je krásná studánka levého přítoku Bílé Opavy. Tak si jdeme na ní podívat. Je tady pěkná lavička. Tak se trochu napí. A já jdu opět na tu vodu. Tu i hrníček. Trochu jsme si ho umyli a teď ho si z něho napijeme. Dobrá voda, ale je studená. Napí to ty. Jelikož já studenou vodu miluju, tak se jdu napít. Fakt dobrá. A máme další pravák. Dneska jsem našel už druhý pravák a je nádherný. Tak se ho uřízneme, takže ho dáme do tašky. Fakt nádherný. A tam nahoře jsou další dva. Tam bydlí modráky. Jsou velké, ale vypadají prožraně. Tak uvidíme. Jsou trochu prožrané, ale možná se z toho něco bude dát použít. Moc červu tady není, ale tady to je trošku... Je to trochu chycené. Je to trochu chycené, ale něco se z toho určitě bude dát použít. Z vrchu vypadají fakt pěkně. Z vrchu jsou pěkné, tak ještě druhý. Uvidíme ten druhý. Ten plesnivý není, ten je krásný. Tam ten byl plesnivý z vrchu na tom kousku, protože ležel tady na tom. Ale pěkné. Ani není, nemá prožranou vůbec, ten není ani ten. Takže krásný modráček. Před náma je posed, tak se na něho půjdeme podívat. Tak jdeme nahoru. No, je to kouře, pozor. No, to může kouzat. Takže jsme na posedu. Vidíme tady krásně do lesa a na cestu a my se půjdeme podívat dovnitř. Vypadá to tady hodně dobře. Vypadá to, že se zrovna opravuje. Pěkný posed. Takže vypadá to hodně dobře. A fakt jako pěkný křeslo. Našli jsme hřib sametový. Uřízneme si je
krásné. Úplně ta žlutá. Jsou fakt nádherné. Nádherné. Jsou úplně nádherně žluté ze spodu. A ani nejsou vůbec prožrané červici vůbec. Červici vůbec. Vůbec o tohle neměli zájem tentokrát. Takže 4 krásné houby si dáme do tašky. Našli jsme další praváky. A zde je hřib sametový. Takže opět ho uříznu. A opět je nádherný, vůbec nemá červivou sopku. Tak ho dáme do tašky. Blížíme se k chatě sedlovce. Odcházíme z chaty sedlovky. Po cestě zpátky jsme našli 2 praváky. A teď si je uřízneme. Tak. Vložíme je do tašky. A utíkáme do Karlovy studánky. A tam jsme co nejdřív. Na cestě zpátky jsme se zastavili na studánku pro vodu, aby jsme trochu doplnili tekutiny. Tak se napijeme. Je fakt dobrá. Tak. Ještě si dám já. Našli jsme hřib křišť. A teď si ho uřežeme. Je to sice houba nejedlá, ale my si ji vezmeme domů. Je krásný. Jsou tu 2 krásné vedle sebe. Takže si je dáme do tašky. Na okrasu je to dobré. Tak, a pokračujeme rychle do Karlovy studánky, musíme tam být co nejrychleji. Blížíme se na vstup do údolí Bílé Opavy. Vcházíme do Karlovy studánky. Tak jsme na konci tohoto videa. V dnešním videu jsme byli na houbách a došli jsme nakonec i na chatu Sedlovku. Moc jsme si to užili, hop jsme našli dost a my doufáme, že se vám to líbilo. My doufáme, že se vám dnešní výlet na chatu Sedlovku a sběr hřib líbil a pokud se vám líbil, tak můžete samozřejmě zanechat like nebo odběr nebo komentář a pokud se vám líbilo hodně, můžete sdílet dál mezi své kamarády a to je od nás všechno, tak ahoj. Ahoj. Thank you.